OK, to je zde lidi, vítám vás u dalšího videa lachty a máme po Vánocích, jak jste si je užili, já krásně, doufám, že vy taky. Každopádně máme tady dneska spoustu nových informací, vypadá to, že Rockstarům unikl list nových vehiklů, který budou na pódium listu. Tím pádem je budeme moc získat naprosto zdarma, jenom tím, že zatočíme kolem štěstí v kasínu. Plus to vypadá tak, že Rockstarři jsou tenhle rok extrémně rozdávační a budou nám rozdávat další speciální vánoční dárky. Pokud nechcete přijít o žádný takovýhle speciální novinky, ze světa GTA Online, doporučuji tady přihlásit odběr se zvonečkem, aby vám nic nového neuniklo. A my už si společně můžeme podívat na to, jaký auta budou na pódium listu příští týdny. A jako první pódium vehikl, který tady bude, tak je Toreador. Ano, dámy a pánové, je toto to nový auto, který se dokáže přeměnit v podstatě na ponorku. Má to i boosty, který aktivujete stisknutím klávesy E a ty boosty se dají použít i pod vodou. A právě díky těmto boostům se tento torádor řadí mezi nejrychlejší vehikl Klip pod vodou. Dost lidí tady tohoto rádora porovnává právě s Ardentem, který byl ve hře a dal se přeměnit taky na ponorku, ale ten Ardent je strašně pomalý oproti tomuto rádoru. Fakt jako extrémně, určitě si někdy dáme test, že otestujeme Ardent versus to ale Ardent to prohraje na plný čáře. Díky právě těm boostům z tohoto rádora můžete mít v podstatě takového delfínka, když si namíříte špičku čumáku nahoru a zmačknete E pro ten boost, tak úplně s přehledem vyletíte nad mořskou hladinu a děláte takový ty pohyby, jakož to dělají právě delfíni je jinak nový, je to 11 dní ve hře pokud byste nevěděli a pokud se chcete koupit a nechcete riskovat točení toho kolo štěstí, tak stojí 3 miliony 660 tisíc dolarů. Jako další auto na podium listu tady máme Tropos Rally. Tady to auto vychází z Chevroletu Corvette C3 a z Ferrari 288 GTO. Tady o tom autu vám nic neřeknu, ale bylo to nějaký základ do rally sféry a proto se s tím dobře jezdí v terénu. Jeho cena pokud se chcete koupit tak je 800 16 000 dolarů a najdete ho v Sauten San Andreas Superauto. Jakožto třetí vozidlo na pódium listu je Omnis, což je tady ta krásná Audinka, konkrétně Audi Quattro. A je to opět relikára prostě. Tady ty budoucí auta na pódium listu tak se dost zaměřují právě do té rally sféry. Takže pokud nemáte rádi rally auto, tak příští týdny nebudete asi úplně nadšený, jelikož budou skoro pořád samý relikáry. Pokud se ho chcete koupit, tak tady ta krásná audenka Quattro vás svídí na 701 tisíc a najdete ji opět v Sauten sana super Superautos. Jako další pro mě už trošku zajímavější auto, tak je Paragon R a je dost možný, že to dostaneme v armor verzi. I když dost lidí oponuje tím, že to není možný, jelikož Armor Paragon se dostává jenom v tom případě a můžete si ho koupit jenom, pokud splníte všechny penthouse mise. A to na tom Paragonu armor je tak rare, takže by se tím pádem jakoby zmenšila jeho vzácnost a celkově vlastníci, kteří si ho koupili teď a museli si kvůli tomu odehrát všechny penthouse mise, tak by z toho byli lehce naštvaný. Každopádně tady to ta auto je vymodelovaný podle klasického 2018-kového Bentley Continental GT, což je jedno z mých nejoblíbenějších aut. Takže asi můžete tušit, že tady to ta auto v GTAčku vlastním a velice rád s ním jezdím. Pokud byste se ho chtěli koupit, tak si můžete koupit jenom tu klasickou verzi armorovanou. Ne, na tu armorovanou musíte splnit ty penthouse mise, ale klasická verze se dá koupit za 905 tisíc v Legendary Motorsport. Jako další vehikl je tady P.O.T. Custom, tady to je klasická masokára, docela pěkná nevím, úplně rychlá, rychlá není moc. Je to fakt jen takový flex, kdy se chcete ukázat a v klídečku si zajít s kamarádama po městě. Na rychlý drag si bych tady to ta auto úplně nedoporučoval, jakož fakt není rychlý. Ale ty customizace, které na něm jdou dát u toho Bennyho, tak je to fakt jako není toho málo. Je tam toho raketa, takže pokud máte rádi spíš customizace a ne výkon, tak tady to ta auto je přesně pro vás. Pokud byste si ho chtěli koupit, tak je za 620 tisíc dolarů a najdete ho u Benyho na stránkách. Jako další auto, který se dostaví do kasína, tak je do Dominator GTX. Tady ta auto je opět jedno z mých oblíbených. Stojí to na základu 215 Fordu Mustangu. A je to skombinovaný s Dodgem Chargerem ze 7. generace. To je to prostě klasický americký kár, který podle mě má snad každý autíčkář rád. Na tomhle autě miluju to, že fakt máte tady spoustu možností, jakým způsobem tam dát tu kapotu nebo přední a zadní nárazník. Že můžete si fakt vybrat a to auto upravit podle svý libosti. Pokud byste si ho chtěli koupit, tak stojí 725 tisíc dolarů a najde ho na souten sanadera Super Autos. A jako poslední auto, o kterém se ví, že bude přidaný na podium list, tak je Cheetah Classic. Je to Sport Classic, takže trošku starší autíčko z nějakých 90. let minulého století. Každopádně extrémně praktický a hezký. Pochází to, myslím, že z Ferrari, to je starosa ale nejsem se tím jistý. Myslím si, že jo, docela hezký, fakt líbí se mi to. Sportovní klasiky mám dost rád. Pokud byste si tady auto chtěli koupit, tak je za 865 tisíc a najdete ho na Legendary Motorsportu. Samozřejmě můžete si koupit třeba i čítek normální nebo Turismo Classic, je to podobný tomuhle autu a seženete to i za levnější cenu. Každopádně, jak jsem říkal na začátku, že milovníci sportovních aut si následující týdny moc neužijou, tak to není pravda. Máme tady Bentley, máme tady starý Ferrari, je tady toho docela dost. Vybere si skoro každý, nemáme tady nějaký SUV a prostě větší vehikly, ale to myslím, že moc lidem nebude vadit. Stejně většina lidí má radši právě ty sportovnější auta nebo ty maskáry. Tak to bude všechno z podium listu. Zítra se podíváme na ty nový dárečky, které roztáři slibují. Doufám, že teda budou, jelikož poslední dobou rockstáři rozdávají možná až příliš, poslední dva týdny nám rozděl vlastně dvě auta zdarma, dvě vozidla respektive, jelikož ta motokára není úplně tak auto. A uvidíme, jestli mezi těma dárkama bude i ten novej RC Baron, nebo letadlo na ovládání. Díky mu za sledování, přehajte odběr pro nejnovější informace ze světa GTA Online. My se zítra vidíme a s vámi byla u dalšího videa. Čau čau.